Dobrý den. Jsem letající pes Annie. Tak, Mirka je v cíli. Na tábore to toho super, kručuji. Tam to. Jako na návrech, myslím, že taky tam. Jo. Ono to teda bylo. Ono to se by jsme to zkoušeli. Říká, že je tam blbě stavují. Dobře, pojď. My máme taky na akce u nás dvůr. Připraví se Klára Balánová, Anička Frivalová, Mandy Čuperová. Tunel, super! Pojď! Ale, tak to by nás nenapadlo takový disk. Tak, já aspoň využiju situace a především jumpingu kategorie small, na třetím místě Lucka Drápelová, druhá Hanka Ampapová a zvítězila Mirka Engelmanová.